Tak já jsem neměla vůbec na výběr. Bylo mi to oznámeno před 2 dny, že jsem vlastně jdu jako všechny finalistky každý rok. A musím říct, že jsem se těšila i se trošku bojím, ale na to ještě nebyl pořádně čas, takže uvidíme. Tak trošičku možná představu mám, jelikož jsem si volala s někým z produkce, takže nějaké otázky padly. Ale samozřejmě úplnou představu o tom nemám, takže se možná trošičku bojím, co si na ně vytáhne. Tak jelikož se všude omílá vlastně to, že můj přítel je menší než já, tak už na otázku, jestli náhodou jeho manželka taky není vyšší než on. No, tak jako těším i netěším, ale myslím si, že převažuje to, že se těším. I když trošičku tak tréma tam je, což myslím, že je asi logický.